No ale bojí, nebojí to tam, je hodil na první, vyhutí ho, co neumí, co neumí, co Ale když bude dělat tak, pošel do toho. A taky, když bude dělat tak, ale jak už si říkal, na pecí tam, že je to oprvený. Oni ho rád, jde na výhodu. No, jak už si to jmenoval. Ne, on je. Tam to přede mnou pošlina do rady, já bych legál. Já čekám na pivo, ale měl tam jednoho na ho stejně tím do a on ho takhle měl. On mi já ho na Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Pavlí! Thank you.
Thank you.
Thank you.
jutro. Thank you.
výborně, stísni mi to, dobře. Pojď, pojď. To se už na to vyjebal. A pomíjíme góly! To se už na to vyjebal. Všetci na... Ale to. A teď? Mohl vyběhnout a mohl mít balón. Dostatě jsme. To je dobrý. Zamejí program, ne? No, to byl tak. Zvědane! Jděte to na to světě Čau, Pepino. Nebylo, tak kdyby... Já jsem mohl pojezdat přímo, ale...